Lidi, takže máme 14. dubna, jsme na střeše obchodního centra Šeska v Praze, koná se tady už třetí sraz Classic Drive, což je sraz Young Timerové veteránů do roku 90. Vydařilo se počasí, přijelo přes nějakých 200 aut a ta střecha je úplně plná. A my jsme pro vás připravili i takovou menší soutěž, můžete vyhrát buď tohle tričko, co mám na sobě, nebo se svý s Pavlem Mariškou vyhorili v jem Sejčentu, a nebo se s náma svý z Povokruhu. Tak se koukněte na Facebook, tam ta soutěž je vyhlášená, tam to najdete. Takže stačí dát like, zahlasovat a třeba vás vybereme. Tak my už máme sraz u konce a lidi tady zvolili autem srazu Toyota Supru MK3 z 92. My tady máme majitele Jirku a ten nám o tom autě něco řekne. Ahoj, tohle auto, přišel jsem k němu úplně náhodou. Přijela slečna na evidenčku, že to chce prodat. Měl si proto přijet klučina z Moravy, ale dva měsíce se rozmýšlel, jestli si to vezme nebo nevezme. A já jsem se do toho auto zamiloval. Jsme se vlastně bavili, co za to chce, chtěla kolem kila, tak jsme se dohodli a rovnou mi to tam nechala. No, auto využívám převážně jenom na srazy, do práce si dojíždím Hondou Civic z 98. s tímhletím Car Warsy Classic Drive. Auto je 3 litr, 6 válec, hnaný turbínou, 235 kobyl. Super je, že tam je 5-stupňový manuál, akorát jediný co, tak minulý rok třeba jsem strávil víc času na odtahovce než na silnici, protože bohužel ten motor není dokonalý, je to 7M GTE, podchází tam těsnění pod hlavou. I přes to všechno, co s tímhletím je a co jsou s tím za starosti, tak to auto mám rád, je to srdcovka, nehodlám se toho zbavit a kdyby prostě na chleba nebylo, tak to prostě budu dál udržovat při životě.